Ahoj všem, zdravím paměť národa, od mikrofonu a od obrazu se hlásí Luka Zuhlan, DJ, který vás chce pozvat na váš workshop, který by měl proběhnout, doufejme, co nejdříve. Jelikož jsme teď všichni zavřený, tak bohužel musíme i tuhle upoutávku udělat pomocí kamery. Já jsem si tady udělal pár bodů, který bych vám chtěl říct a zároveň pozvat na náš společný workshop. Chtěl bych se krátce představit, já jsem Luka Zuhlan, jsem DJ, promotér, majitel nezávislého vydavatelství Telepatin a v neposlední řadě taky i producent nějakých klubových elektronických tracků. Mohli jste mě třeba slyšet hrát i v zahraničí, hrál jsem například v Berlíně, ve Švédsku, ve Velké Británii, Švýcarsko, Kostarika a spoustu různých. Určitě informace o mně si můžete najít na internetu, když budete chtít. Tohle video by mělo být zároveň pozvánka na náš společný workshop, na který se hodně těším. Slyšel jsem, že už jste pracovali se zvukem v rádiu a pracovali jste dokonce na nějakých animacích a na videu, takže jste už měli možnost se zvukem nějakým způsobem pracovat. Na našem workshopu určitě se zvukem budeme pracovat taky, ale bude to zvuk, který je v klubech a na různých vystoupeních. Budeme používat CD přehrávače, gramofon, mixák. Možná se i na našem workshopu, až se uvidíme naživo, něco ukážeme, jak se dělají základy hudby v počítači. Nebudeme ale předbíhat. Rozhodně bych vám chtěl říct, že moje vášeň je celoživotní hudba, takže mě to baví, začal jsem vlastně už na základní škole, takže tady v té branži, dá se říct, není žádný věk omezený, můžete začít v podstatě kdykoliv, v jakýmkoliv věku, ať už je to v nějakým hodně mladým, anebo klidně starší, je to jenom přece jenom o vášni a o lásce k hudbě, si myslím především. Takže to by byl takový úvod a pak jsem si tady pro vás připravil takovou jenom malinkou ukázku, nebo respektive vám tady chci říct, co tady mám. Mám tady teď v tuhle chvíli jeden gramofon Technics, který je standardní gramofon normálně po klubech po celém světě. Pak máme tady CD přehrávač Pioneer CDJ 2000, to je taky takový standardní v podstatě přehrávač teďkon kdekoliv, kde se na tadyhle to vystupuje. To samý mixák, těch mixáků je samozřejmě hodně, my tady máme Pioneer, máme to tady v takovém celém celku. No a já vám teďkon ukážu, dám tady takový jenom krátký mix, na co se tak asi můžete těšit. Je to jenom hodně malá ukázka, ale myslím si, že až se uvidíme naživo, tak si ukážem víc a doufám, že vás to bude bavit. Takže teď vám tady ukážu jenom takovou malinkou ukázku a pak se s váma rozloučím.
No takže tady to byla taková opravdu malinká ukázka, co se s tím dá dělat. Dá se s tím dělat opravdu spoustu věcí, není to jenom o klasickém mixingu, dá se tady scratchovat, dá se tady dělat opravdu spoustu věcí, ale to bychom tady byli hodně dlouho, abych vám všechno teď ukázal jenom tady v tom krátkém videu. Takže tímto bych vás rád pozval na náš společný workshop, už teď se moc těším a doufám, že nám to všem rychle uběhne a budeme se moc vidět co nejdřív. Tak se mějte, ahoj.